Po třech týdnech tréninku se národní tým konečně dočkal prvního přípravného zápasu před mistrovstvím světa. Ve Vídni nastoupil proti domácímu Rakousku. Češi zvládli utkání s přehledem, poprvé se prosadili v polovině první třetiny. Hynek Zohorna vybojoval kotouč za brankou pro svého bratra Tomáše a ten otevřel skóre. V 21. minutě se do velké šance dostal Jakub Fleck. Starkbauma ale nepřekonal. Jeho blafák skončil na betonu rakouského golmana. V polovině utkání už se ale Češi radovali podruhé. Ve vlastním oslabení se do kombinace dostal Robin Hanzel s Lukášem Radilem. Hanzlovu přihrávku si pak do vlastní branky srazil Rauchenwald. Na konci 37. minuty se prosadil Andrej Schuster. Parádní střelou poslal český výběr do tříbrankového vedení. V 48. minutě se dokázal rychle obtočit kolem rakouské branky Filip Suchý a Češi vedli už 4-0. Minutu a půl před koncem třetí třetiny uzavřel skóre svým druhým golem v zápase Robin Hanzel. Český národní tým vyhrál ve Vídni nad Rakouskem 5-0. Odveta se bude hrát v sobotu v Jindřichově Hradci.